totální překvapení. A o to větší překvapení to bylo, když mi řekli, že jedním z hostů bude Daniel Stach, který je spolu s panem Krausem mým oblíbeným moderátorem a jeho pořad Hyde Park Civilizace vlastně sleduju téměř od začátku, co běží. A taková vnitřní intuice mi říká, že to bude asi něco obsah. A určitě. A rád bych se ho zeptal vlastně na jeho vztah ke psům, protože on sám kdysi dávno moderoval pořad, který byl vlastně určen psům nebo vlastně veterinárnímu prostředí a psům. Teďka ještě dobře, ale myslím si, že jak sem budu vstupovat, tak ta tréma přijde. Taky děkuji.